Nazdar, vítejte u dalšího dílu a tento díl bude o tom, jak pracovat se složkou server, když jste si vytvořili server. Tak jak máte tu vytvořenou složku, server, tak se vám tu zobrazí nějaké všechny ty složky. Tady ta složka plugins je na pluginy, ty si můžete stáhnout, ty vám dám taky do popisku videa. Na stránce booky.org get plugins, tam si to stáhnete a vložíte si to sem. Potom pluginy ty tam dáte a vám budou fungovat na serveru. Tady máte složku banet IP, to je, že tam napíšete jméno a banete ho. Potom jakoby banet a jakoby dáte mu ban a když se bude chtít přihlásit za jinýho, tak mu to stejně pustí PT banet IP, jakože jeho IP počítače ho to nepustí na ten server. Banet players to je jenom, že ho prostě dáte ban, ale když se bude chtít přihlásit z jiného, tak ho to pustí. Craftbookit to je ta složka, s čím to vytváří ten server. Ops je, tam si napíšete ops a máte jakoby admin, že bude ten, koho tam napíšete. Run to, když kliknete run, tak se vám tady rozjede server. Jo, jako tohle je přes hamači. Server vám tady naběhne, vidíte, na LVC plugin mi tu nabíhá. Mám tady Word Edit, potom tam ještě budu dávat nějaký plugin, jako vidíte, naběhne to, potom tam dáte jenom na Minecraftu, kliknete na to a pustíte, normálně se vám to bude. Potom tady máte server, když na to kliknete, tak se vám tady ne, to není ono, pardon, tohle je ono. Když na to kliknete, tak se vám zobrazí tady to. Tady máte všechny jakoby co chcete na to serveru. Out of Nether to je, že jestli chcete nebo nechcete portál do pekla. True je jako ano, a když napíšete false, to znamená, že ne. Já třeba ten Nether tam chci, takže napíšu true. Máte tady word name, že tam napíšete, jak chcete, aby se to jmenovalo. Ten lever, jakoby ten server, aby se jmenoval. Potom tady je, to nevím, co je ani, server port, tam si můžete změnit port, ale jestli máte poprvé ten server, tak to neměňte. Ale když máte už třeba více důl, tak to musíte změnit, aby to prostě šlo. Level typ, default, to je jakoby, jak chcete obtížnost. Potom to nevím, level sheet, jestli chcete nějaký to, že semínko, z nějakého toho vašeho normálně serveru přes single player, tam můžete napsat toho, třeba tohle, taky tam napíšete a zobrazí vám přesně ten server, nebo ten svět. Server IP, to najdete na hamači, když spustíte hamači, tak se vám tady zobrazí tohleto, tak kliknete pravým, dáte copy IPv4 adres a to tam skopírujete, to je vaše IP. Max Burst Nether to je, jak chcete, aby vysoko mohli do výšky stavět. Pod spawner NPC, to jsou ty vesnice, jestli chcete, aby se tam spawnovali. Whitelist můžete napsat, jako aby tam, když máte whitelist, tak tady máte ve složce to whitelist. Tady a tak tam napíšete to jméno a on to bude přihlásit. Když na to nebude přihlášený, tak to nepůjde. Spawner animals, že jestli chcete, aby se tam spawnovali zvířata. Scooper, enable, to nevím, true asi. Hardcore, jestli chcete, aby tam byla obtížnost těžká, jakoby hardcore, já jsem dal false. Texture pack, jestli tam chcete nějaký texture pack. Online mods, to je, když tam máte true, tak tam můžou jenom originální verze. Ale když chcete, aby sem přihlásil nějaký váš kamoš bez, že má vlastně nekoupený marker, že má Vares, tak tam napište false, teda já ho tam nechám, aby se tam mohli přihlásit každý. PvP, jako jestli můžou mydly do sebe, já jsem dal, že můžete. Difficulty, že jednička je normal, 0 je easy, 2 je hard, a 0, ne, a tady to je easy, jednička, 2 je normal a 3 je hard a 0 je peaceful, bez žádných monstrů. Game mod, chcete, aby tam byl game mod, jakoby byste mohli lítat a prostě to.
kolik chcete playerů, jakoby hráčů. Já jsem tam dal 2, protože když tam dáte víc jakoby hráčů, tak se vám to bude lagovat. Já jsem tam 2 a pořád se mi to trošku laguje. Zase tím, že mám blbý komp. Spavner monster, sice aby se spavnuli zombíci. VM distance, jo to je, že dejte to zkuste tak na 3, na 2, on se vám potom bude vsekat. V začátku je tam myslím, že 10, myslím. Generace struktury, nějaký struktury, aby se vám tam, a ty máte, co tam píšete, chcete, aby se pod tím slotem, aby se to jmenovalo třeba pojďte si zahrát na server. Tak, to je, dáte, OK, dáte uložit, spustíte jenom server, jen to klidně můžu ukázat, pustíte server, tam napíše tady, jak máte to hamači, tak dáte tohleto kopírování, dáte, normálně pustíte MCčko, spustíte MCčko a tady to dáte přidat server, dáte jakože CTRL a napíšete ten další port. Já mám 25656, dáte hotovo a máte server. Přihlásíte se na to a normálně můžete na server. Vidíte, už jsem si tady stavil mob arénu, tady máte nějaký engine. To jsme tady s kámošem, jsme se tady mydlili. Tady jsme, jo, teď vypadáš nějaký XP. Tady to je arena pro moby. A tady jsem vzadu stavil, sakra lítej. A tady mám arenu, co jsme se mydlili s kámošem. Aréně. Takže jsem si, tady to je můj dům, tady jsem ustavil ještě nějaký dál, tady to je jeho dům. A protože jsme se mydlili. No tak to je pro tohleto video všechno, jestli se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, nebo dokonce i odběr. A jestli chcete, tak budu rád, jestli chcete, tak napište nějaký komenty, budu za všechny a budu se snažit odpovídat na všechny komenty. Tak jo, nazdar a loučím se s vámi, čau.